Moderní vybavení učeben, nový obsah výuky i způsob jejího předávání. Tak by mělo vypadat školství ve 21. století. Také v Olomouckém kraji prochází vzdělávání velkou proměnou. Pomáhají k tomu krajské a místní akční plány, díky nímž se za 6 let podařilo získat na investice na všech stupních škol více než 1 miliardu 600 milionů korun z evropských dotací. Co chybí těmto školám, nejenom základním, ale i středním, je moderní odborná učebna. Fyziky, biologie, ICT. Ale to se nám za těch 6 let podařilo. Dneska, když se půjdete podívat do těch konkrétních škol, které mají za sebou některé ty investiční projekty, tak řekne, o, oh, tady to fakt funguje. Do projektu je zapojeno přes 90% mateřských a základních škol a 100% středních a vyšších odborných škol. Vzájemně spolupracují. A ta spolupráce není jenom o tom, že se setkávají učitelé například matematiky a říkají si, jak učit tu matematiku, jaké jsou nové trendy, co nového je na poli matematiky, ale je to o setkávání těch dětí. My máme kroužky, které vede třeba středoškolák a přijde tam děti ze základní školy a ten středoškolák je v tom kroužku vede, což je úplně neuvěřitelné. Akční plány připravují místní akční skupiny v mikroregionech. Ty teď budou školám pomáhat získat peníze na projekty v dalším dotačním období. Hlavním myšlenkou je zjistit absorční kapacitu toho území, zjistit, jak vypadá školství, na jaké úrovni, kde přidat, kde ubrat. Prostě nasměrovat to školství správným směrem, aby se dobře vyvíjelo. Je nutno si uvědomit to, že pokud nespolupracuje zřizovatel a ředitel, tak v mnohých případech je zde povinné spolufinancování a prostě pokud ten záměr nenajde odezvu na obou stranách, tak potom prostě není finančně podpořen kolikrát. Jo? Takže ta spolupráce je zde nutná. Kraj chce nadále podporovat zvláště polytechnickou výuku, nákup robotických a programovatelných učebních pomůcek, digitální technologie včetně 3D tiskáren.